Takže chlani, já vás, chlani a děvčata, no promiňte, já vás hodím z okna. Ale pod jednou podmínkou, na vás hodím z okna, tak mi musíte dát like a odběr. Takže, no, iba like, ne, iba odběr. Musíte dát odběr, protože tu svůj telefon bude úplně prasklý potom. To nechci, takže bude to mé utrpení, takže já se jdu na to nejprve připravit, nebo nechci to teraz hned hádzet z okna. Takže já jsem připravený, už to nebudu nějak zdržovat, jo. Pozdravte, že se dá, ahoj. A to je posledné video normálnou objednávku. 3, 2, 1.